Pom, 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 pom. A dále tady máš moji nejoblíbenější část. A to je výběh pro zvířata, kde já jsem si teda šikovně už ulovil 2 hypogryfy, nějaký žáby a tady niflery. Jsou největší týpci. A ty když je vlastně pak nakrmíš a můžu to? Můžu, jo. Když je pak vlastně učešeš, nebo já nevím jak to říct, prostě vydrbeš kartáčem, tak z nich můžeš sebrat vlastně třeba hypogryfy peří, z žab to jsou snad nějaký ty jejich bordely na zádech a niflera bych řekl pravdu, ani nevím co dělá nifler. Jo a tady z těch chlupatých koulí, tak z těch máš taky srst. Je to, vždycky to vidíš, když na to najedeš, tak on ti to ukazuje, co z toho jako padá. No jasně, tohle musím kartáčovat, tohle taky, to už můžu oškubat. Jo. Vždycky jakmile jsou najedený a vykartáčovaný, tak si můžeš lutovat. Pak jim tady dáváš takovýhle srandy, jako, co já vím, tady dám třeba bolno favrpal. A nějaký zvíře, který je nejblíž, teď nevím, který to bude. Jestli to nějaký vůbec bude. Tak oni se normálně hrajou třeba s tím míčem, což je hrozně super, takový jako na odreagování, dobrý. A je, samozřejmě jak jinak můžeš to vylepšovat i tady. Akorát já nevím, jestli tady něco na to mám, jo mám. Ale to jsou takové jako blbosti, že jim tady dáš prostě, co já vím. Tohle zrovna, to jsou včely, lavičku, bla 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 a tak dále a tak dále. Stoupy, cesty. Později je tam snad i barák, že si se můžeš dát prostě barák. Takže jako, pokud seš druh člověka, který se rád jakoby staví svoji bejsku nebo to nějak upravuje, tak ideální varianta tohleto. Minimálně z tohoto pohledu, že prostě chci si craftit poťáky, tak si craftí v té poťáky. Takže já si tady tam třeba craftit na healování potku. Tady si dám potku Durus. S vedlem. A prostě si ti vaří potka. Plus pak tady máš stůl, který ti náhodně vykraftí vždycky nějakou potku, ale on stojí snad 3000 a na to jsem se ještě neudělal. Takže jako zajímavě je to udělané tohleto. Tak, šup s těma potkama sem. Tak. Co dál tu máme? Co jsem to chtěl? Jo, ty hlavní questy. Jo, tady mi to samozřejmě ukazuje ti to ty. No ale tohleto jsou všechno side questy prostě. To je hrozný jako. Tady máš dík, tohle bych třeba už mohl udělat. Ale tady máš třeba pozbírej gapstony. Ty jsou po celém hradě a ty absolutně nevíš, jsou za první malinký, za druhý jsou dost blbě položený, takže dost často nejsi schopný na ně použít spely. To je třeba příšerný. No, tady máš třeba v noci najít ty nemigis, který pak přidáš panu Moonovi a ten tě za to naučí Alahomora levelu 2. Jo, takže ty v noci hledáš tamhle, jak je ta zrovna ta opice na tom obrázku, tak ty vlastně hledáš tyhle ty opice, můžeš je vzít jenom v noci a máš jich sebrat úplně skutečné množství. Na level 2 je 9, takže tak třeba 20 jich bude na ten level 3. Jo, takže to bude mňamina, no. To tady ani neukazuje, kam mám jít. No, tak nic, no. Půjdem sem.
Jo, a já mám mít do map chamber. Jo, on vlastně bude už ten druhý trial. Takovou pravděpodobností. Nebo se pletu? Se asi možná pletu. Jo, protože nemám hlavní quest označené. You would be wise not to underestimate this student. Their aptitude for magic is beyond anything I've ever seen, and I've been teaching a long time. It is a joy to have such a student. It can be. There you are. I received your owl. I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before. What did you learn? He and Ranrock were close once, but they had a falling out. You believe he can be trusted? He seemed trustworthy. Difficult to know, really. But Sirona Ryan trusts him. Well, that's something, I suppose. Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm he hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy. Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrock's plans. Lodgok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers. Doufejme. Ranrock is searching for something. I feared as much. I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my castle. Rookwood Castle? My former residence, yes. That castle is also the location of your next trial. No tak to je výborný. I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark wizard? I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately. Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Very well, sir. I'm on my way. Jdem na to. Best of luck. Já si myslím, že tady po tom questu, protože je to poslední z linky, tak se třeba změní období na zimu. A jo, užiju. Jo, počkej, já musím počkat, než se dokecaj. To je na to jsem čekal. Jo, on se ještě neakceptnul, musím ještě počkat. Až teď. Ty krása, no hezky. It's like a place right out of a storybook. Defender! No rozhodně. Okej, to mě tak napadlo. Můžeš už přiznat? Ty vole. A mě se otoč. Jako musím uznat, že jediný, co mě na tom irituje, jak je to dělaný pro konzole. To ovládání je na klávesnici takový dost zajímavý. Můžeš už letět na tu zem? Děkujeme. Slytherin's scriptorium, but my efforts were in vain. Meet me outside the Slytherin common room. We need to talk. What's going on here? Professor Rookwood was right. The place is crawling with Victor Rookwood's lot and Ranrock's loyalists. Nice. They're working together all right, but it is not a friendly alliance.
I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate. Let's go. Dobrý, a já udělám teďka, protože díky tomu, že jsou tady stat pasáže, tak já zneužiju svoje skilly, co tu mám. A to já bych mohl sprintit, aby se použil Petrificus Totalus globálně a to je asi tak nějak všechno. Ježiš, já se za něj nedostanu. What's that? Better have a look then. Dobrý plán. Intrepid travelers, the both of you. Keep your wits about you. Absurd, isn't it? Ranrock wants us to find the child. But which child? We could take every child we find to Ranrock. Eventually, we may get the right one. Cool. Sounds like a lot of work. Perhaps we just tell him we looked. Well, if he asks. A teď budu muset zase jít, jo, klidně jdi. Tak si to užij a nejspíš zase jdu. No já si myslím, že já půjdu za chvilku hlavně spát, protože já jsem unavený úplně neskutečně. Ale každopádně užij si den a měj se hezky, takže se tím ahoj. You can't stop Ranrock's rebellion! One of the best meals I've ever eaten. Nice. Ranrock won't be stopped! Já budu potřebovat přetahování, odražení a tady. Nice. Ah, up there. That's our way in. No, počkej, ty musíš tam. Nice drak. Wingardium Leviosa. If I'd known your plan was to dig up half the country. I wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child. We wouldn't need the child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking. You let them board the carriage. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach at that infernal school. Have you not acquired enough power here? I allowed you to tunnel under my family home. Allowed me? You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable. We had an agreement. I will share with you the power that I discovered if you locate the stores of magic that are yet to be found. So, unless you want another demonstration of my power, a power that you one day hope to wield, bring me the child. Týpeček. We already knew they were after you, but now we know they're digging for stores of magic.
And Ranrock knows about the keepers. Yes, I caught that too. Professor Rookwood said that you'd understand more once you complete the next trial. Let's get into that castle. Any special words you want me to pass on to your mum? Expulso! Lamb to the slaughter. I'd let Shiva to work. Not your best money. Expelliarmus. You little brat. Expelliarmus! No. Time to teach someone a lesson. Expelliarmus! Why don't you come on? Surely you can see that. Hey, back. They didn't play out this one. Coward. Confringo! Accio! Stop avoiding me. Oh! You'll have to regret that. Defaulter! You won't just Stop that rat. Let's play. You just wait till I should have been. I'll make you wish you back at school. You're putting me to sleep. No more. Pathetic. Defaulter! Accio! Confringo! Expelliarmus! Defaulter! Made a great Jak to přijde vzadu. If only Ranrock were here to see this. Defaulter! Accio! Vše se nestydnějí. Někde vidím toho. Control 3, nice. Solar Protection Glass. Nice. A jestli se nepletu, tak tady by měl být ještě nějaký ultra týpek. Akorát asi ne, teďka jsem v mainlandce. Revelio! Defaulter! Revelio! I suppose that's the quick way down. To asi všechno v tom případě tady. Tak jdem, no. Goblin tracks. Revelio. They're a step ahead of us. Let's see where they lead. This must be it. The store of magic and the source of Ranrock's power. It looks empty. If they've taken all of it, why are they still here? Ranrock said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. Wherever it is, we need to find it before they do. Where is that portrait? I heard something. I was hoping that was you. Tak to je pro dnešek vše. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, zaraž tam tlačítko like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Pa.